tuto chvíli byl dán pokyn startérovi, aby odstartoval čtvrtý dostih pohár BICZ Holding 2022 Steeplechase Cross Country čtvrté kategorie na 3400 metrů. Čtvrtý dostih dnešního dostihového dne pohár BICZ Holding 2022 byl odstartován. První překážkou kurzu je živý plot a tuto překážku jako první překonává Mostar. Za ním potom La Coral, Jak a Waxerton, následuje Meradler, Crown Prince a dvojice Ferrino Dancing Blood. Koně tedy mají za sebou první překážku a první kontakt s oranicí. Další překážkou je Bullfinch. Mezi pískami a problémy tam měl na doskoku Jak. Naštěstí Jaroslav Miška zvládl ten doskok a pokračuje v dostihu. Mostar stále na první pozici, La Coral druhý a pak se v tom třetí. Následuje Meradler ve středu pole na dalších pozicích, potom Jak, Crown Prince, Dancing Blood a Ferrino. Živý plot. Žádný problém a krátce po startu máme poměrně roztažené pole. Mostar, La Coral, Waxerton, Meradler, dále potom Jak, Crown Prince a Dancing Blood, Ferrino, Plčejsko. Další překážka paní za sebou a po jeho absolvování nám zabíhají za lesík. Ve vedení je stále Mostar, ze staje Přikryl s žokem Ondřejem Velkem, na druhé pozici La Coral, ze staje Pecka Hor s Petrem Poletem, který nahradil zraněnou Lenku Vapilovou, a Waxerton ze té autodoprava Krimeš slabý s Janem Machem třetí. V tuto chvíli příchod s živým plotem za lesíkem, za vedoucí trojicí. To překážku překonali Jak, Meradler a Crown Prince, Dancing Blood, a ještě mimo záběr kamery by tam měl být Ferrino. Další překážkou v kurzu jsou malé zahrádky. Star stále na první pozici, La Coral na druhém místě, Waxerton, Jak se v tuto chvíli posunul na čtvrté místo, Meradler tedy na pátém místě, a vypadá to, že Ferrino v dostihu napokračuje, že dvojice Dancing Blood a Crown Prince jsou posledními koněmi, kteří zatím v tomto dostihu pokračují na šestém a sedmém místě. Po živém plotu v tuto chvíli pasáž přes náměstí a opět další překážkou, stejně jako už v jednom dnešním dostihu, bude následovat prodloužený taxisův příkop. Mostar s Ondřejem Velkem stále na první pozici, těsně za ním La Coral. V této fázi dostihu se nám pole hodně vyrovnává. Máme tam balík sedmi koní, prodloužený taxisův příkop, Mostar, La Coral, Jak, Meradler, Waxerton, Crown Prince a na poslední pozici Dancing Blood. Živý plot.
tuto chvíli se blíže k vedoucímu koni dostává Meradler, který byl dlouho ve středu pole a v tuto chvíli přebírá taktovku Meradler a spolu s ním Faxerton. Následuje potom La Coral, Kron Prince posunul také blíže k těm vedoucím koním. Naopak Dancing Blood stále pole uzavírá. Koně mají za sebou Steeple Chase a ještě mají před sebou poslední dvě překážky. Faxerton, Meradler a La Coral, to je vedoucí trojice. Předposlední překážka v oblouku před cílovou rovinou. Kron Prince je v tuto chvíli na čtvrtém místě, dále dvojice Dancing Blood, Mostar a Jak. Respektive Jak a Mostar, koně točí do prostoru cílové roviny. Meradler s jockeym Josefem Bartošem jako první. Dále Faxerton, Kron Prince, La Coral, Dancing Blood má pěkný závěr a snaží se přiblížit a vylepšit si svoji pozici ještě před cílem. Dále Jak a Mostar pravděpodobně do bojového vítězství nezasáhnou. Meradler 200 metrů před cílem jasně v čele dostihu. Faxerton se nevzdává, La Coral, Kron Prince a vypadá to, že Meradler si suverénně doběhne pro vítězství v dnešním čtvrtém dostihu. Meradler v cíli jako první, na druhém místě bude Faxerton, dále La Coral, Dancing Blood a Kron Prince, Jak a Mostar. Dámy a pánové, máme za sebou čtvrtý dostih pohár BICZ Holding 2022 Steeple Chase Cross Country čtvrté kategorie na 3400 metrů a suverénní vítězství koní číslo 6 Meradler. Je to pětiletý ryzák Valach ze své Avatara, tréninku Josefa Váni staršího v sedle s jockeym Josefem Bartošem. Na druhém místě proběhl cílem kun číslo 2 Faxerton, třetí osmička La Coral, čtvrtý kun číslo 5 Dancing Blood a pátý kun číslo 7 Kron Prince. To je zatím neoficiální pořadí, které bude muset potvrdit dosťová komise. Po schválení doběhu budou předány čestné ceny majiteli, trenérovi a jezdci vítězného koně. Se vyplatí, když vyhrává vícekrát, a vy budete samozřejmě